pracovali, až máme tu možnost po 6 dnech jejich snažení vidět, jejich muzikálové snažení pod názvem Nezemřela jsem. Takže vy tedy odmítáte s námi spolupracovat.
na nikoho donášet nebudu. V tom případě služba odvést. Vy si to ještě ráda rozmyslíte, až ten pár měsíců pomůže. No to si snad děláš sranu. Tatínku, já to všechno myslím. Není co vysvětlovat. Velmi se se ukázala doma. Jako nějaká šalota. Já byla na policii. Dobře ti tak. Nic jiného si ani nezasloužíš. Kde jsi to byla? Na policii. Holčičko moje. Já se tě omlouvám, ano? Já si myslel, že jsi byla s nějakým chlapem. Promiň. Jsou to zřejmě. Co po tobě chtěli? Udělali ti něco? Podepsala jsi něco? No, udělala jsem. To je dobře, to je dobře. Mladíčko, budeš muset přestat se zpíváním, ano? Nebudeme nikoho provokovat. Ale to nejde. Ale jde. Dokud jdeš mým já, tak se ty budeš chovat jako slušný člověk. Není to, ani ty. Thank you.
smutek prší, matku budu stůl. Ztrácíš křídla sláva, jen to z mimo se dáš. Ty a ty nesmí, ještě pomímáš. Stačí málo, Nevá, nevá.
Znovu zase
moje drahá Evo. Vím, že budeš zuřit, ale nemohl jsem jinak. I přes veškerou lásku, kterou k tobě cítím, nemůžu zůstat v této zemi. A ze všech našich rozhovorů o možnosti odejít na západ jsem pochopil, že svoji vlast miluješ. Bohužel nic než mě. Za prodané věci se ti omlouvám, ale potřeboval jsem peníze. A ty si je snad neděláš teď, když jsi slavná. Policie to klidně řekne, že u mě nic nevíš. Však je to pravda. Měj se krásně. Tvůj Honza. Thank you.
až mraky měsíc rozpletou. Pak se dej na cestu známou staletou. Najdi si zem, kam stopy lidí nevedou. Kam mohou jen ti, kteří štěstí dát dovedou. Thank you.